ale já teďka to nevěděla. Ale když si by se možná měl nějaký scénář. To právě. A pak to otočíš tam, jo? Jako, kam? Ten šíp, ne? Jo. Na možnost vidět Tondu živého. 12. října. Na Lightnerce. Pátek 12. října. Na křtu na Lightnerce. Zveme vás. V pátek 12. října. Na křtu na Lightnerce. 12. října v pátek. Na křtu na Lightnerce. Zveme vás. Posledná možnost vidět Tondu živého. 12. října v pátek. Na křtu na Lightnerce. Zveme vás.